Takže máme těch dvě a pak už to nevím. Jo, a pak zase budou dvě a pojedu zase čtyři úlohy. No, to je dobře, tak to je dobře. A ty opracováváte tři, jo? Ne. Aha. Jo. Pravdělný kusem chod. Sáhne na pravou ruku. A kruh 10 na kruh. B obrat vpravo, E obrat vlevo. K kruh 10 na kruh. Obrat vlevo, kruh 10 na kruh. Gracias.